Master Zitter plus byli odpálený, ale je tam taky 17 plus kategorie. Matěj Hurník krásným poletem opět do čela, ale je tam taky Tomáš Vesecký vždycku. Teď se nám tam dostává i Jakub Koutný, Laguna Cycle Team, David Kořínek na 4 a Petr Soubusta z Terezína na místě 5. Uvidíme, jak to by vypadalo po té druhé točce. Tomáš Vesecký to ještě určitě bude zkoušet před pod Matěje Hurníka. Necháme se připravit, jak bude vypadat ta cílová rovka. Studenka 1, Benátky 2. Přerovci!